Pan Radek Janů je majitelem společnosti centrumvytápění.cz. Dobrý den, Radku. Dobrý den, dovolte, abych vám představil výrobky, které prezentujeme od italského výrobce společnosti Linkar. Jedná se o kvalitní litinová kamna s dvoustupňovým spalováním a dvouplášťovým provedením. Tak se na ně pojďme podívat, třeba tady ta krásná červená kachlová záležitost. Jedná se o krbová kamna litinová model Alice 490LZ, který je vybavený vestavěnou troubou na pečení a ohřívání pokrmů. To samé máme v podstatě provedení bez trouby na pečení, jenom s ohřívací deskou. Tady máme krásná klasická kamna, na kterých se dá vařit, péct. Co mi, Radku, řeknete k ním? Jedná se o klasický tradiční výrobek, který známe už od našich babiček, v podstatě našich předků. Vaříme, využíváme varnou plochu, na který připravujeme pokrmy, plus samozřejmě můžeme využít troubu na pečení a přípravu pokrmů. Vestavěný zásobník na palivo plus zásobník na pečení. Já jsem si všiml, že kromě té kvalitní rytiny a velmi dobře promyšlených roštů mají všechna kamna také takovou bezpečnostní pojistku, což je vlastně automatické zavírání dveří. Ano, jedná se o takové perko, které je vestavěné v dvířkách spalovací komory. Pokud přikládáte, v podstatě musíte druhou rukou přidržet tyto dvířka, tak aby nedocházelo k vypadávání žhavých zbytků paliva nedohořených. Navíc ty trouby vlastně i šetří svým způsobem energii, protože když se chceme podívat, jak vypadá průběh pečení, tak jsou tam ještě jedna skleněná dvířka. Je to vychytávka italského výrobce, v podstatě se jedná o interní skleněná prosklená dvířka s vestavěným teploměrem, kde vidíme aktuální teplotu a při otevření venkovních dvířek se nám rozsvítí vestavěné světýlko, tak opravdu nemusíme otevírat i vnitřní dvířka a můžeme se kouknout na tu bábovku, popřípadně na jiný pokrm, kolik ještě třeba potřebuje tepla, popřípadně jaký čas ještě na přípravu. Někdy lepší než televizní zpravodajství. Ano. Tady máme další takovou vyšší kategorii velmi krásných kamen s mnoha vychytávkami. Jedná se o opravdu naší vlajkovou loď společnosti Linkar, výrobků společnosti Linkar. Opravdu perfektní propracovaná kamna do každého detailu s vestavěnou troubou, která na první pohled téměř není vidět. V podstatě, když se podíváte na ty kamna z dálky, tak tvoří kompletní součást jakoby interiéru díky kachlím, které jsou dodávány v několika barevných variantách a vůbec ta trouba na první pohled nás nezaujme, ale opravdu je velice funkční. Navíc každá ta kamna mají zásobník na palivo, na dřevo. Ano, další vychytávka italského výrobce, vestavěný dřevník, popřípadně uhlák, jak je znám, ale vysuvný prostor na uložení paliva. Pojďme se podívat na kamna na peletky. Tak tady máme krásná kamna na peletky, navíc je to takový retro model s krásnými kachly. Tyto kachle jsou ručně probarvená v jarní koláži, popřípadně klasický modrý růži, jo, nebo několika jiných barevných variantách, popřípadně v základních barvách, to znamená třeba tradiční zelená, bordo nebo béžová barva. Ovšem retro design je zkombinován s nejmodernější technologií. Ano, i toto kamna můžeme ovládat pomocí mobilního telefonu, zapínání a vypínání a zjišťování vůbec stavu přes SMS zprávu. Jo? Ty kamna v podstatě odpoví aktuální teplotu, popřípadně stav, jestli jsou zapáleny nebo vypnuty. Jaká je účinnost využití spalování těch peletek? Oproti dřevu, kde se pohybujeme v rozmezí maximálně 80-85%, tady začínáme u peletek na 85%, ale většinou se pohybujeme přes 90% účinnost spalování, což je opravdu perfektní. Každého také zajímá ekonomická nákladnost. Jak je to s peletkami v kombinaci nebo v porovnání s dřevem? Ano, pokud budete brát komfort vytápění, který vám skýtá nebo nabízí peletové kamna nebo kotle, tak téměř srovnatelný. Statisticky je 10% odchylka oproti dřevu. Pelety jsou o něco dražší. Tak já myslím, ale že ten komfort stojí za to. Na jak dlouho vydrží zásobník? Zásobníky jsou koncipovány minimálně na jeden denní provoz, však jakoby na dvoudenní provoz jakoby můžou ty kamna v podstatě fungovat. A tady máme podobný model, ovšem na dřevo.
Jedná se o dvoulitinová kamna, v podstatě, který mají speciální rož, který je vyspárovan do středu. Tím nám zaručují to, že palivo se nám sesouvá do středu spalovací komory. Nemusíme ho nějakým složitým způsobem krbovým nářadím upravovat během hoření a máme tak minimální zbytkový popel. Navíc je, vlastně si můžeme s ním otáčet a takzvaně roštovat zvenku tak pomocí páčky. Ano, tento pohyblivý rošt je vynikající na spalování uhelných briket, popřípadně dřevěných briket. Takže v kombinaci s regulací vzduchu je to také velmi úsporné ekonomické vytápění. Určitě tento model dosahuje až 80% účinnosti spalování a díky velice masivním litinovému tělu nám nabízí akumulaci zbytkového tepla. Všechny vaše modely, ať už na pletky nebo na kamna, vlastně využívají cirkulaci a ohřívání studeného vzduchu na teplý. Ano, tyto kamna, v podstatě když se podíváme ze spoda, tak jsou na nožičkách, tak aby přisávaly studený vzduch od podlahy a mezi vlastně pláštěm vnitřním a venkovním pláštěm je vzduchová mezera, kudy proudí tento přisávaný vzduch a pak v podstatě výdechy z horní části kamen nám pak proudí horký vzduch do interiéru. Radku, jaké další zajímavosti nám ukáže centrum vytápění? Ukážeme si výrobky klasického českého výrobce Hason, kam se nyní teď přesuneme. Jdeme na to. Ano. Tak a teď už tady máme ocelová kamna s šamotovou výplní českého výrobce Hason. Co je na nich zajímavé? Jedná se o velice tradiční známý výrobek na českém trhu českého výrobce. Konkrétně stojíme u modelu Arctic, který je zajímavý tím, že může spalovat až palivové dřevo o délce 50 cm s předním anebo bočním plněním. A tento model má navíc varnou plotínku, kterou můžeme využít popřípadně na chatě nebo na chalupě. Každého určitě také zaujme hlavně jeho peněženku dvoustupňové spalování. Ano, výrobce má propracované dvoustupňové spalování s terciálním přívodem vzduchu. Tady máme větší model, který je vlastně napojen na výměník. Ano, jedná se o novinku, v podstatě je to model Nivela s výměníkem, určený vyložený do interiéru, kam mají externí přívod vzduchu a velice jednoduchou regulaci. To je teď novinka u výrobce Hason. Přejdeme prosím tady ke krbové vložce, stále populárnější způsob vytápění interiéru. Ano, hodně používaný do novostaveb, do nízkoenergetických nebo pasivních domů. V podstatě vestavěná krbová vložka, napojená buď na teplovodní výměník a popřípadně na teplovzdušnou akumulaci tepla. Radku, jak jsme na tom s evropskými normami tady při spalování? Ano, hodně často kladená a podstatná otázka při používání zdrojů s výměníkem. Jsme limitovaný třídou účinnosti těchto zdrojů. Výrobce Hason minimálně nabízí třídu účinnost 3 nebo 4, takže v podstatě splňujeme z výrobky Hason podmínky pro používání těchto zdrojů už od roku 2018. Takže s takovouto krbovou vložkou směle vytopíme takový malý byt třeba. Ano, bungalov, popřípadně novostavbu, popřípadně větší bytový komplex. Tady máme další model takových sympatických interiérových krbových kamen. Ano, jedná se o velice kompaktní, takový jakoby velice vhodný do interiéru model Mantova s výměníkem a s přívodem externího vzduchu o výkonu 10,5 kW s tím, že do výměníku dokáže tento model vyvinout až 7,5 kW. Tak to je pěkný výkon. No a tady je něco malého pro české chaty a chalupy. Ano, velice vyhledávaný a oblíbený model pro české chataře a chalupáře. Velice cenově dostupný model, ale však s dvoustupňovým spalováním a propracovanou spalovací komorou. A teď se pojďme podívat na kachlová kamna od tohoto českého výrobce. Radku, já když vidím tu krásnou medovou barvu těch kachlů, tak úplně si dovedu představit ten romantický večer, teplíčko. Ano, tyto kamna se vyrábí v několika barevných variantách. Můžeme nabídnout zelenou, klasickou hnědou, popřípadně bordo, nebo tuhle barvu medovníku. A navíc tento model obsahuje teplovodní výměník, takže můžeme při vytápění vytápět ještě několik radiátorů v topném systému.
Další model, tentokrát bez výměníku, je zde nádherná lahvová zelená, také klasika. Ano, tento model Treviso se vyrábí ve dvou variantách, s kachlovým soklem anebo popřípadně s ocelovým soklem. Jedná se o velmi estetická kachlová kamna, která v podstatě fungují na principu akumulace zbytkového tepla. Mně se líbí i ty ocelové podstavce, které krásně imitují zděnou prozdívku. Ano, a v průřezu v podstatě můžeme tento sokl podstavec využít na uložení paliva. Tady je využit nádherně zpracovaný pískovec při stavbě těch kamenů. Ano, zde u tohoto modelu Farum, který je novinkou výrobce Hason, v podstatě máme několik inovativních prvků ve spalovací komoře a výměníku a v podstatě ten korpus velice moderní a poptávaný pískovec. A tady máme menší model bez výměníku, také s krásným povrchově upraveným pískovcem. Jedná se o teplovzdušná kamna Livorno v provedení obložení pískovce s horním odkouřením. Radku, kde získáme bližší informace o tomto českém výrobci a jeho produktech? Výrobce Hason sídlí, v podstatě výrobu mají v Rukově a internetové stránky najdete na www.hason-rukov.cz. A pochopitelně také na vašich stránkách? Ano, www.centrumvytápění.cz. Tak takhle vypadá nejmodernější kotel na vytápění pomocí peletek. Naprosto úžasná záležitost. Je to tak, Radku? Ano, jedná se o italského výrobce Ungaro, který je předním italským výrobcem na dřevěné pelety, na spalování dřevěných pelet. Zde bych podotknul jejich exkluzivitu a to je měděný výměník, který zaručuje opravdu vysokou účinnost během spalování dřevěných pelet. Ten zásobník je poměrně velký. Jde to ještě napojit na nějaký větší zásobník s přívodem peletek? Ano, jsme u modelu Ungaro AK. Vestavený interní zásobník má 75 kg, což by nám mělo vystačit na týden provozu, ale i tento interní zásobník jde zapojit na externí ložiště, kde jsme neomezený kapacitou, v podstatě pouze prostorem. Takže když máme dostatečný prostor, tak máme na sezonu vystaráno. Ano, v podstatě jakoby nemusíme přikládat během sezony. Radku, je možnost získat na tohle nějaké dotace z Nové zelené úsporám? Ano, tento výrobek je zapsán do programu Nová zelená úsporám a je dotován až částkou 80 tisíc, což nám v podstatě pokryje veškeré náklady na pořízení tohoto kotle. Další je velmi pozoruhodný kotel na peletky, který možná vypadá jako taková kosmická laboratoř, je tady. Je to trochu nadstandardní takový designový prvek italského výrobce. V podstatě na první pohled byste si řekli vinotéka, ale tento kotel je velice účinný, dosahuje až 95% účinnosti spalování, má též měděný výměník a v podstatě dvojitá dvířka, skleněná předvířka, takže se nám děti nemohou popálit to krbová skla. No a tady máme krásná interiérová kamna na peletky, také pochopitelně s možností dálkového ovládání. Jedná se o teplovzdušná krbová kamna na peletky pro teplovzdušné vytápění, pro napojení do jedné místnosti či více dalších lokálních místností. Radku, i když to spalování je velmi dokonalé, tak přeci jen je potřeba občas trochu vyčistit zbytky popela nebo něčeho, co nám odpadne při přikládání. Na to tady máte krásný vysavač. Ano, peletová kamna nebo spalování peletek nám nabízí tu možnost, že v podstatě zbytkové palivo nebo popel obsahuje pouze 0,5% masy, co v podstatě spalujeme. I přesto potřebujeme nějakou údržbu těch peletových zdrojů, proto bych doporučoval tento vysavač na čištění krbů a kotlů a kamen. Radku, venku je sice poměrně zima, ale nám to nevadí, já bych navrhoval, pojďme se ohřát. Vážení diváci, vy to v televizi nevidíte, ale tady odtud opravdu sálá krásné teplo a co mě úplně nadchlo, že tady sami vidíte, nevychází žádný kouř a díky tomu dokonalému spalování vlastně nejdou do ovzduší ani ty pevné částice, takže je to přínos i životnímu prostředí. Jaké procento spalování u těchto kamen, Radku? Paletová kamna dosahují vysoké účinnosti spalování, pohybující se přes 90%, konkrétně u tohoto modelu 94% účinnosti spalování.
což samozřejmě zajímá také naši peněženku. Ano, určitě. V poměru v podstatě vytápěcí hodina nás přijde na 3,50 za hodinu nákladu na vytápění. Takže tohle jsou klasická peletková teplovzdušná kamna, pochopitelně lze je dálkově ovládat. A tady máme trochu větší s výměníkem, takže i tady v tom normálně, ani na tom neudržím ruku skoro. Jedná se o model teplovodního vytápění, vhodný pro rodinné domy, v podstatě komerční prostory, nebytové prostory. Tento model má již zabudováno oběhové čerpadlo, expanzní nádobu, pojistný ventil, automatické ozdušnění, tak v podstatě ho připojíme pouze na topný systém bez žádných dalších komponentů nutných. K čemu slouží tohle? Veškerá peletová kamna můžeme ovládat pomocí prostorového termostatu, popřípadně GSM modulu, přes mobilní telefon, zapínání, vypínání a zjišťování stavu pomocí SMS zprávy. Radku, já osobně tedy, když si něco chci prohlédnout, když si něco chci koupit, zajímám se o to, tak se na to rád sáhnu, byť by to bylo horké. Je možnost si vaše produkty někde prohlédnout? Ano, máme vzorkovou prodejnu, kde máme několik výrobků zapojených a ukazujeme zákazníkům nejen funkčnost, ale v tomto případě i hlučnost těchto kamen, což je velice důležitý parametr. Pozval bych diváky do kamenné prodejny v Táboře na Budějovické ulici číslo popisné 918, popřípadně na internetové stránky e-shop www.centrumvytápění.cz, popřípadně můžu zmínit ještě telefonní kontakt 37 288 883. Tak to byla hřejivá slova nakonec. Děkujeme za pozvání a ať se daří. Já vám děkuji, Stando, za váš čas.